Zemřel Václav Havel. V 75 letech podlehl na své chalupě na Hrádečku dlouholetým zdravotním potížím. Jeho památku si připomínají bojovníci za demokracii po celém světě. Takhle to v neděli odpoledne vypadalo na Pražském hradě. Viděli jsme černé vlajky už i dole na Slávii, ale to nám ještě nedošlo. U Národního divadla jsme byli, až jsme přicházeli sem k hradu, tak nám to došlo. Všichni mu fanděli a v podstatě všichni s ním jako soucítili, když byl nemocný, a jako říkám, je to obrovská ztráta. Mně přišlo, že je to konec nějaký éry, když umřel. Slibuji na svou čest a svědomí věrnost Československé socialistické republice. Budu dbát blaha národů a národností v ní žijících, své povinnosti budu konat podle vůle lidu a v zájmu lidu a zachovávat ústavu a ostatní zákony. A těmito slovy odstartovala Havlova vrcholná politická kariéra. Muže, který prakticky od počátku svého života bojoval s režimem a našeho prvního porevolučního prezidenta. To je nesmírně důležité, když z někoho čiší vnitřní klid. To znamená, že je v skutku zakotven v tom řádu bytí a zároveň to znamená, že skutečně má rád ostatní lidi. Havel je nejen známým politikem a nositelem řady vyznamenání, ale také ceněným literátem a dramatikem. Čest jeho památce vzdává i vedení městské části Praha 1.